V minulém videu jste mohli vidět, tady v kartách si ho můžete prohlídnout, že jsem dostal ban na Facebook. Začátek této kauzy, která pokračuje dál, má docela zajímavý vývoj a dneska se podíváme na skutečnosti, které jsem zjistil. Sledujte další díl, zeptej se Filipa. Takže obdržel jsem e-mail od Facebooku za video, který jsem postl na stránku vezmeme se CZ, a v tom e-mailu stálo Dobrý den, nasledující obsah, který jste umístil na Facebook, jsme odstranili nebo nastavili jako nedostupný. Protože jsme od třetí strany obdrželi hlášení, že daný obsah porušuje jejich práva, jejich autorská práva. Video uploaded on December 11. v 1.51 am. OK. Pokud se domníváte, že by tento obsah neměl být z Facebooku odebrán, můžete se za účelem řešení tohoto problému obrátit přímo na stěžovatele. A teď si zapamatujte důležitou větu. Na stěžovatele. A já jsem se obrátil na trošku někoho jinýho. Uvidíme potom, jak se to bude vyvíjet. Je to hodně zajímavý. Je tam nějaký upozornění číslo, je tam nějaký dlouhý číslo a kontaktní údaje a přátelé Yukin Media. Společnost Yukin Media, když si to tady zadáte na YouTube, tak oni najdete samý špatný, jak vydírá autory na YouTube, jak se snaží klejmovat videa dokonce PewDiePie na to natáčel taky video, uh, oni vám vezmou z celého vašeho videa klidně i 20 sekundový záběr, nebo 10 sekundový, nebo i myslím možná sekundu a zaklejmují to, že to je porušení autorských práv. Jenom, že YouTube jen tak boží platforma, že tam ti lidi aspoň trochu přemýšlí a nenechají nějakou společnost parazitovat na autorských právech nějakého jiného autora, který natočí třeba kočku, jak běží někde, skočí někam, zabije míš, nebo já nevím, něco. Takže přímo Facebook vás odkáže na jediný kontaktní e-mail, a ten kontaktní e-mail je bohužel od společnosti, která z největší pravděpodobností parazituje na obsahu na autorských videích jiných autorů, který si nějakým způsobem nějakou lstí k sobě chce přitáhnout za nějakým, jako s nějakou dohodou, že bude vybírat nějaké poplatky, kdyby náhodou to někdo někde použil a ty poplatky bude dávat tomu autorovi nebo částě toho výnosu, nejspíš jako tu menší část samozřejmě. No a já jsem si teda četl nějaké podmínky, nejspíš by to tak mělo být, díval jsem se na spoustu YouTube videí, které o Yukin Media jsou, ty teda nejsou úplně moc pochvalné. A máme tady teda jediný e-mail od Yukin Media. Copyright team zavináč Takže toto je jediná informace, kterou vám Facebook oficiálně pošle v e-mailu, když dostanete ban na Facebook stránku, pokud je to ta situace, kterou mám já a dostali jste se do problému s nějakým videem, který má tahle databáze videí Yukin Media. Pokud dojde na základě dohody k rozhodnutí na obsah obnovit, požádejte stěžovatele a zase, Facebook se s váma vůbec nechce o tom bavit. Přitom Facebook je právě ta autorita, ten velký bratr, který vám zabanuje ten celý účet. Takže, what? Je to teda Facebook, který drží váš účet jako rukojmí, aby ostatní firmy mohly říct jakoukoliv částku, jakýkoliv výkupný, abyste se mohli vykoupit z tady té situace a ještě teda nevíte ani na 100%, jestli oni teda to pošlou v Facebooku, že je to teda OK, nebo teda není to OK. Takže vy jste chyceni úplně za koule, oni se s váma nemusí vůbec mazlit, oni taky nemusí vůbec to řešit, tedy Yukin Media, není tam žádná jako zákonná věc, jako aby to vůbec museli řešit. To je právě ten problém. Takže Společnost Facebook dodržuje postupy pro upozornění a nastavení šíření definované v části 512 zákona Digital Millennium Copyright Act, DMCA. Ano, Facebooku, my víme, že se za nás jako za uživatele nechceš vůbec nikdy postavit a vždycky, když dojde k nějakému autorskému problému nebo něco, tak o toho dává i hned ruce pryč, řešte si to sporů, nás to nezajímá a prostě my tady nejsme, my neexistujeme pro toho uživatele. Samozřejmě členové ZSF Family získají taky informaci o tom, jakým způsobem jde, určitým způsobem jde kontaktovat Facebook. Takovou, takovýhle video máte v sekci, v členské sekci, pokud jste členové od ZSF Family. Takže to ale nemění nic na tom, jak jsem tuto kauzu začal řešit, jakým způsobem, protože obvykle nemám rád, když někdo někoho šikanuje, a když vidím tyhle tendence, tak se rozhodně nenechávám ovládat strachem. Tady tato firma zjevně používá strach a samozřejmě taky nějaký systémový problém, který má Facebook, že vám tu stránku celou vlastně zhodí, vy nedostanete správcovský práva, vám je odebere Facebook a je tam červená hláška, prostě porušil z pravidla kámo a teď za to budeš pikat. Ale my nechceme po tobě vysvětlení jestli máš nebo nemáš práva k tomu videu. Bav se na toto téma s firmou, která ty práva klejmuje. To je úplně na hlavu postavený. Více se mnou žádná firma nemusí ani bavit. Jako, jo, taky, OK, někdo by mohl říct, tak nemusíš být ani na Facebooku, jasně, to je pravda. Nemusím být na Facebooku a já vám říkám, ono na každýho jednou dojde a pokud Facebook nezačne brát ohled na svoje autory, Autory stránek, uživatele na té platformě a dává tam takový podhoubí pro společnosti, které vás můžou takhle šikanovat, tak to půjde pěkně do kopru a všichni se přesuneme na LinkedIn. Takže první, co jsem udělal, tak jsem kontaktoval Yukin Media, ten jejich copyright tým, a uh, napsal jsem jim uh, Facebook upload problém, uh, hello, one member of my team <laughs> post probably yours video on Facebook page vezmeme se CZ, with about 100 subs. Small Facebook page, but then we obtain a Facebook ban. Uh, could I have your permission, please? Uh, also, I'm confused who owns the right if Unilat or Yukin Media or the man in the video Don underscore Brown jeho instagram.com Don Brown, to je totiž autor toho videa. Video I'm talking about a dal jsem tam odkaz na to video. Tohle je první e-mail, který jsem poslal Yukin Media, aby mi teda řekli, kdo je teda autorem, jestli je Unilat, protože spousta těch videí, které si můžete najít, nebo většinou tohle video najdete na stránce Uniladu, kde má 2,5 milionu zhlédnutí, tak jsem si říkal, ty, tak jako vlastně to Yukin Media nebo Unilat, nebo co to jako má být. A protože tam mají tolik views, tak jsem si říkal, tak budu asi první, kdo to tam postl, ne? Chápeš? Takže to jsem jim poslal a na to mi odepsala nějaká ANA z UK Media týmu, takže oni nedostali žádnou informaci o tom, že bych vlastně ty práva. Jinými slovy, oni nedostali žádnou objednávku ze svého e-shopu, jestli jsem si to video tam u nich kupoval. <laughs> a to bude ještě zajímavější. To znamená, že oni pouze udělají exkluzivní smlouvu s tím původním autorem a já se potom musím um, nějakým způsobem dozvědět, samozřejmě touhle nevhodnou formou, že vám to video zabanují, místo toho, aby to bylo jako na YouTube třeba, že použijete kousek nějakého videa a YouTube vám demonetizuje to video. To je úplně v pohodě. Protože já to video můžu zeditovat, můžu vystřihnout ten záběr, můžu ho odstranit, a to video můžu na, da, následně znovu monetizovat. A nikdo si nenárokuje žádný práva, nějaký poplatky a tak. Samozřejmě po dobu, než to vymažu, tak, tak získává z reklam ta firma peníze. Přátelé, to, co jsem teď udělal, to udělá opravdu málo lidí, protože v takové situaci, že vám firma nějakým způsobem nárokuje práva a tak, tak se všichni leknou a řeknou si, je, ty, tak to je blbino, tak to budu muset asi zaplatit a tak. Uh, jenomže kolik, kolik zaplatit, to vám teďka za chvilku přečtu. Kolik vlastně mám zaplatit za ty práva? Takže tentokrát někdo jiný z týmu Yukin Media, nějaký šalu nebo co, šalu, nějaká šála, mi napsal, že aby jsem získal reaktivní licenci na to video, který jsem tam postl, a je podotýkám na stránce, která má 100 subscribů a to video vidělo tak 20 lidí, tak po mně chtějí 99 dolarů. 99 dolarů mám teda zaplatit. Lidi, a já jsem udělal ne takovou chytrou věc, kterou jako obvykle dělám, protože uh, mě nebaví být obětí, takže jsem šel do útoku a kontaktoval jsem původního autora toho videa. Mně se opravdu podařilo na Instagramu kontaktovat Dona Brauna, původního autora, který natočil to video a napsal jsem mu Hello, I like your video about propose. Very nice. Was it you? A borec, what? <laughs> to byl první úspěch, to jsem si v tu chvíli říkal, jo, je on mi odepsal, no tak to je luxus. Tak já jsem mu postl ten, to video, uh, o kterým se tady bavíme celou dobu. This one. Uh, there is your profile there. Jo, že on tam má v tom videu zategovaný profil jeho na Instagramu. Protože všechny média, které to video použili, tak to dávali s tím tagem, já to tam taky mám. A on, oh yes, I filmed that. Takže on mi ještě potvrdil, že to natáčel, to video, skvělý. Tak se napsal, well, the thing is, I got banned on Facebook using this video. A on, weird, I let anyone use. I let anyone use. Divné, to video může použít kdokoliv. Že on, řek, on říká, že dal práva všem, jako aby si ho mohli zazdílat. Youkin Media, a Facebook hlavně, Facebook, velký bratr, který vám drží v rukojmi stránku a Jokin Media vás začne vydělat a já se zeptám původního autora a ten mi dá práva, kde to jsme? I Takže I let anyone use. Tak jsem mu napsal, so I hope you are the owner to ask for a permission. Youkin media ban me. A na to mi napsal, those bastards. They said they were going to pay me and never did. Tak jsem napsal, oh, a on, tell them the, the owner said you can use. Takže jinými způsoby on jim napsal, že jsou bastardí, že mu řekli, že mu budou platit za to video a nikdy mu nezaplatili ani korunu. Přitom já jsem teďka důkazem toho, že, protože to asi, to, co dělám já, nedělá asi nikdo na světě. <laughs> že jde takhle do důsledku, protože mě to fakt štve já nechci být obět. já nejsem obět. Když se cítím, že to je jako na úrovni šikany, tak jdu do proti útoku. Sorry. A vždycky to má úspěch, vždycky to má úspěch, protože všechny tady tyhle úkony, které dělají podobné společnosti, jsou založeny na tom, že vy máte dostat strach že nemáte na to zdroje, nechcete jít k soudu, nechcete to řešit, nemáte na to čas, bojíte se, co by se mohlo stát, tvoříte si iluze ve vlastní hlavě a nechcete to řešit. Radši je pro vás lepší, Ježíš, tak jim zaplatím 99 dolarů. Pro mě by to nic nebylo. Já bych to zdal takhle. Ale proč bych to měl dělat? Tady jde o princip. To se může stát i vám. Tady tohle dělám za, za všechny, kterým se to může potom stát. Takže tohle je návod. Tak jsem napsal, uh, on mi teda napsal, tell them the owner said you can use, tak jsem napsal, OK, bude to i v pátek na mým YouTube channelu. Uh, takže jestli můžu použít tady tu konverzaci, kterou si píšem, on říká, že jasně, sure, hopefully it works. Uh, I'm emailing now too. Takže on se do toho jde zapojovat taky a jde jim poslat e-mail. Jako co to má znamenat. OK, tak jsem mu teda poslal, dál jsme se bavili a dál jsem mu teda napsal, že oni po mně chtějí peníze teďka, chtějí po mně 99 dolarů za licenci na to video. A přátelé, i když jim zaplatím ty, nebo kdyby náhodou se stala ta situace, že bych jim to teda zaplatil, ty prachy, tak aspoň mu pošlou teda nějaký domluvený peníze, konečně snad poprv, vlastně poprvé v životě on dostane od UK Media nějaký peníze. Díky mojí aktivitě. Ale to já neříkám, že to budu platit. Bacha, Počkáme si, počkáme si, až, se, až půjdeme do důsledku. Tam, kam nikdo nechodí. A on napsal, can you send me the email, jako kterým po mně chtějí peníze, jako UKIN Media. On si to přečetl a napsal, this is so lame. Jakože to jsou chudáci prostě. A tak dál už jsme si psali mail. A co se stalo, tak já jsem poslal UKIN Media informací, že mám psaný, psané vyjádření, uh, I got written permission from the author, author autor, autor, autor. Jak bys to řekl? K karel, zkouška anglicky. Nevím. Autor, autor. Autor, autor. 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 <laughs> calling broňa, calling broňa. Takže na e-mail, kde Jukin Media po mně chce výpalný za věc, která, na kterou jaksi já mám opatřené práva na použití od původního autora, Tak jsem jim napsal: Hello Anna and Shalu from Yukin uh, Media. I have written permission from the author. You can check with him directly. Dal jsem tam jeho mail. I hereby encourage you to remove the video strike from my account. CZ, best regards. Nazdar. Jo, takže dů, důrazně vás upoz, důrazně vás vyzývám k tomu, abyste odstranili ban z mého videa. No a následně Don Brown přímo poslal jim <laughs> taky e-mail, uh, překvapený a dal mě do přílohy a napsal Yukin Media Anna and Shalu, please send any paperwork that I have signed for you to be able to sell my video. Also send me a report of all money that has been generated from my video. Thanks, Don. Na každou sviní se vaří voda. Celou situaci si pojďme zobrazit uh, trošku více vizuálně. Takže máme tady nějaký Facebook, který vám otevře nějakou stránku, účet, kde si můžete tvořit firmní stránky, pořád vám podporuje vás v tom, jo, vytvořte si stránku a nezapomeňte si vyplnit ještě tohle a tohle. A potom vlastně vás jenom upozorňuje na to, že můžete za pouhých tisíc korun získat o 200 views víc. A celý je to založený na tom, abyste si zaplatili ten dosah. OK, OK, všichni jsme si na to zvyklí, dobře, Facebook potřebuje vydělat taky peníze, jinak dobře, dávají nám aplikaci, která je zdarma, je tam spousta úžasných věcí, neříkám nic, ale potom je tady Facebook v roli nějakého poseroutky, který vůbec nechce řešit, když se lidi hádají o svoje práva. A v momentě, kdy si nějaká firma nárokuje práva, tak Facebook i hned dává o to ruce pryč, zabanuje, zhodí celou tu stránku. To je vlastně na podobné úrovni, jako kdyby jste vy na vlastním webu měli nějaký, nějakou, nějaký blogový článek, který porušuje autorský práva nějaké firmy. A ten blogový článek by vám napsal nějaký z vašich autorů, z vašich copywriterů. Tak vy si řeknete, Ježíš, tak než se to dořeší, to si to řešte spolu, ty jsi to psal ten článek. Já si tě najímám na to, aby psal psal články. Přitom Facebook si mě nenajímá na to, ono to nevadí. Ale já jsem jak kdyby pod tou jeho webovou stránku, takže ten obsah, on může s tím dělat cokoliv, Facebook to jako o nic nejde. Tam jde jenom o ten problém, jak je to jako nevinný do té doby, jo. Všechno můžete používat. Facebook pořád funguje. Facebooková stránka snad nikdy nespadla. Google spadl na dvě hodiny z toho mám video. Takže, vy jste jako v bezpečí, tvoříte si tam dáváte do toho to, tu, tu energii a ten čas, aby tam lidi, abyste tam vytvořili komunitu. Já jsem tam vlastně už pátým rokem tam tvořím komunitu. Zeptej se Filipa na Facebooku. A není to úplně tak snadný tam vytvořit jako velkou komunitu. Mně se to podařilo, ale i tak tvořím komunity i na ostatních sítích, protože jestli si vzpomínáte, tak to jsou moje slova, že jsem vám říkal už od začátku. Pro mě to, co vytvářím, tady ta show, není o Facebooku, není to ani o YouTube. To, co tady tvořím, je vztah mezi mnou a váma, takže kdyby mi smazali nějakou sociální síť, tak se nic nemůže stát. A to z toho důvodu, protože moje sociální sítě nejsou o tom, aby vás přes nějaký odkaz dovedli do e-shopu a tam jste si něco měli kupovat. Ale je to o tom, že vám přidávám hodnotu každý den, snažím se s vama komunikovat, nebo ne, snažím se komuniku s vama a zjišťuju, co vás trápí nejvíc, a podle toho pak natáčím obsah, který je pro vás zajímavý. A to je ta hodnota, kterou nemůžete smazat jenom tím, že mi někdo zablokuje Facebook na nějakou dobu. Uvidíme, jak to teda dopadne. Takže to jsou kroky, které jsem provedl. Takže existuje Facebook, tam máte svoje stránky vynoří se od někoho nějaká společnost Dukin Media, ta začne klejmovat ty práva na, na, nějakou věc, kterou dáte na ten Facebook, Facebook se lekne, protože to nechce vůbec nikdy řešit, tak vám nedá ani na sebe kontakt Facebook, tam není žádný project manager, který řeší tyhle věci, který by dělal nějakého mediátora, no to vůbec. A všechny ty nepříjemnosti vlastně řešíte s tou firmou, která se vynoří, která si vlastně může říct jakýkoliv peníze. A znáte to, jak jsem dělal obsah ohledně firmy Profimedia tady v České republice, že to je databáze fotek a vy potom si tu fotku dáte třeba na, sáhnete si ji třeba z Google nebo od někud, je na spousta blogů, a dáte si někde do blogového článku a oni po vás chcou třeba 20 tisíc výpálný, pošlou vám to jako dopisem dají vám rovnou oskenovanou stránku, že to máte na tom, no samozřejmě ten smysl, Protože oni ze zákona můžou požadovat pouze dvojnásobek částky běžné. Což by bylo nějakých 4 dolary třeba. <laughs> jo, to dobře, tak kilo vám pošlu, ale 20 tisíc vám rozhodně nepošlu. Ale kdo tady rozhoduje, že nějaký Yukin Media může za tohle video chtít 100 dolarů? Má to hodnotu 100 dolarů, mám mi posílat 2000 a za co? Ať mě pošlou uh, nějaký nějaké vyjádření, O kolik peněz jsem jich teda je, je teda připravil, anebo podle jakého zákona oni, oni vypočítali tu cenu. Hmm. To si můžou dát jakýkoliv ceník, Já jsem totiž na YouTube zjistil, že oni záleží na tom, jak velký ten autor je, tak oni vám tu cenu přizpůsobí. Takže někdo třeba dostane 7 000 dolarů pokutu. A hlavně velké společnosti, které použijou tuhle uh, nějaký jejich video nebo jejich video, to je hodně v fuzov, takže tahle společnost funguje tak, že ona pátrá po virálních videích od neznámých autorů, ona ty neznámých autory kontaktuje a si s nima sepíše nějakou dohodu, že bude vybírat i jako nějaké poplatky, kdyby to náhodou někdo někde použil. Ten autor si řekne, ty jo, nic jsem z toho neměl, tak takhle bych z toho aspoň něco mohl mít. A oni začnou v tichosti vybírat poplatky po ostatních lidech a tomu autorovi nedají ani korunu. No ale teďka jste tady ví kteří máte zabanovanou Facebook stránku. Facebook s tím od toho dává ruce pryč a je tady pouze nějaká šikanující společnost, která si prakticky může dělat co chce. A kde je teďka nějaký resolution centrum na Facebooku? eBay to má, Amazon má resolution centrum, PayPal má resolution centrum. Všichni to mají. A Facebook je dostatečně velká platforma, která by to taky mohla mít. Uvidíme. Uvidíme, jak tady tato kauza dopadne. Další díl, další pátek. Rozhodně si nenechte ujít tuhle kauzu. Já vím, že stají s tím celou firmou, ta bude hodně známá pro většinu tady youtuberů v České republice. Já jsem asi první člověk, který jde do úplně důsledku a nenechám se zastrašit a kontaktoval jsem původního autora, získal jsem práva na to video a uvidíme, jestli kdo bude v téhle hře vítěz. Tak se mějte zatím krásně. Hlavně si nenechte zabanovat YouTube channel díky nějakým šikanózním taktikám, vlastně YouTube channel taky, takže ani Facebook channel, ani YouTube channel, jakýkoliv channel, který máte na sociálních sítích, nebojte se a vždycky pátrejte nějakým způsobem selským rozumem a rozhodujte se tak, jak byste se rozhodovali, aniž byste měli strach. Mějte se krásně, čau a děkuji všem členům, kteří odebírají členství na YouTube. Díky moc. Budu se těšit na další video. Čau!